Program Dáme hru se zatovádí Arma Top Gear 2022 Australský speciál. V dnešním díle uvidíte Armáda České republiky, mapa Austrálie a obří moť Altis Homelife. Užijte si dnešní produkci. Hello there, tady Hersilor, známe to, co to je, vítám vás u nové epizody Arma Top Gear, přesně řečeno, Arma Top Gear epizoda 3. Vítejte v našem novém studiu, které se nachází na severní části Austrálie, poblíž nespecifického města Darwin. A máme tu nové věci, které nám doporučila australská vláda, aby jsme zde mohli promouzovat. Ještěrky, formule, traktory, dinga, Toyota Land Cruiser, DeLorean, nějaký ten motor, 105mm houfnici a policejní SUVčku. A samozřejmě zde já. Bohužel tady, jak vidíte, dneska nemám žádného hosta. A co pak se nám to valí zde na zemi? Kulomet Browning 1919 z roku 1919. A samozřejmě dneska jsme vyměnili náš klasický skleněný stůl za tento nádherný pokrový stůl, protože jak si nic tady také hezčího nemám. No, tak jdeme na to. Tak fajn, vítejte na naší testovací základně Arma Top Gearu poblíž naší samostatného studia. Takže co to máme dneska v seznamu? Jak jste mohli vidět, máme tu pár modů, už můžete něco vidět za mnou. Dnes jsem si pro vás připravil první část. A to je Armáda České republiky. Jednoduchý mod, který má krásnou velikost 680 MB, nacházející si na Steam Workshopu. Samozřejmě odkaz si na všechny mody jsou v popisku videa. Běžte tam. Takže tenhle mod je v podstatě vzaný AČR z kapu nebo SUPček a upravený do lepší kvality modelu a pár přidaných věcí. Hlavně uniformy hrozně se mě líbí. Nejdřív si ukážem vozidla, pak si předvedeme pěchotu. Máme tady pozemní vozidla, obrněnce a letectvo. Takže. A tady to máte všechno. Akorát, koukám, můj charakter podobné s animace, tak asi offnu. Támhle, ta emičko, ta osmička, ta do toho modu nepatří. Ta je z modu Medium Utility Helicopters, protože tahle mod zatím emička nemá. Já ještě bych mohl udělat jednu věc, a to, že se já jsem se totiž dal ambientní animaci, jak můžete vidět, že on jakoby drží pušku, jako je na hlíce. Ano, watch, takže dám stop animation, tak. Aby to mělo fungovat, tome. Takže, máme tu Pandora, samozřejmě je to klasický Pandora z Army 3, co známe, s rafaláskou věší. A máme tu, tak, vypneme heads up display, snad se dotravu věci. A máme tu samozřejmě českou vlajku, máme tu šnorchel, umí to plavat. Zatom tady máme dinga, to už je výkvíkada, hledáčka z kapu. Tohle verze s granátometem, tohle s kulometem, je to kulomet PKT. Land Rover Defender sanitka, SUVčko, vanilácky předělaný prostě do českých i zelených barev, pěkný. Akorát by to mohlo být i českou SPZ-ku a ups. Tady ty ani nemají SPZ-ku, tady Defender speciál s kulometem PKT, granátometem AGS-30. Tady mám pocit, že to je AGS-ko. Je to AGS-ko, dobře. Zatím je to takový low polygonový, ale jak když si takhle nastane na řidiče, tak už trošku přepne. Moje to troubí, komandér má teda PK-čko. A střelec má, jak jsem říkal, pozor, to je Mark 19, ale je to model AGS-ka. OK, tady ještě to potřebuje se. Klasika. Tak, další novinkou tohoto modu jsou Tatrovky, tady ty ne, ty hezčí. To jsou Tatry 810, mám tady plachťáka klasického pro pěchotu a plachťáka. Ale Tatrovku pro pěchotu bez plachty, ale s kulometem. Toto jsou nové Tatry. Byly Tatra 815/1. Potom je tady ještě jedna úplná nemožný moderní šatra, Tatra Cune Aramarax, to jsou tamhle ty vzadu. Tady ty staré Tatry jsou fakt pěkný, mají hezký interiéry, dokonce mají na support animaci, pozor na to.
Už ho vlakzeme takový hubu. Vidíte světlo? Dokonce funguje. Yellow beacons. Až nás sedneme do sanitky, tak se vám bude líbit jeden hezký data. Takže tohle je palivovka. Tohle je plachťák. Klasický. Plachťák a Amarax, což už jsou ty nový. Poznáte podle loga. Tady, jak můžete vidět, tohle není palivovka, tohle je proti demonstratům. Takže já si do ní sednu, můžu zapout tyhle sirény a světla, můžu zapout modré blikačky a můžu zapnout sirény. Bacha, možná to bude nahlas. Ani ne. A ještě můžeme zapnout rozprašovače, protože jak jsem říkal, je ta proti. Já jenom to bohužel farmy to nedělá, ale je to pěkný. Je to takový spíš roupojoj. Já jsem ho vysunul, ano. To je ten brdej, to teda odpoje framey. Má to hodně hezký zvuky, ty auta. Omezovač, dokonce to má omezovač, tohle má, myslím, že na 95. Na 85, pozor, tady ty fungují, pozor na to. Každý model má tady omezovač rychlosti. A fakt to funguje. Fakt to jede těch 85. Tady taky 85, i když je low polygonově. Tady teda to dokonce má Gripen. Tady máme pojezdnou kuchyni ve verzi Amrex. Pojezdná kuchyně, fakt pěkně udělaná, ale bohužel. Dobrý vzor, rostl jsem si sísíčko. Jedna, to teďka neřešíme. Můžeme otevřít zadní dveře, to je pěkný. Ale to je všechno, co můžu dělat. Nemůžu do toho vlíst. Nemůžu si dovnitř ani sednout. Takže mě ta verze přijde taká zbytečná, nebo spíš není ještě dodělaná. Potom tady máme medickou verzi. Ale tady si zase můžete sednout. Charakter je zadejchaný, protože tady běhám jak magor. A můžu si dokonce lehnout. Tak. To byla sanitka, to je fakt pěkná. Tady to je Gripen, to je klasický vanilácký. Ale je hezky zpracovaný, má hezčí texturu, má českou vlajku, české označení. A samozřejmě má tu klasickou pěknou animaci. Na sedání do kokpitu, akorát asi ano. Takový video, abyste měli plynulší v FPS. Teďka s tím tam nejdem, tamhle sice runway, ale teďka tam nejdem. Je to klasický Gripen, prostě nic ani není speciálního. A nejdeme vystoupit. A to jemičko, jak jsem řekl, není z tohohle modu. Je z modu Medium Utility Helicopter, skvělně se můžeme předvíst. Je pěkný, je tady v několika verzích, má kulomety PKT. A jo, tady zadu se do toho lezu, tak. Takže máte PKT, máte safe pozici, potom máte rakety S5, těch máte 190, to je šílený. Ale co můžete udělat je, když si vzáte Zeus, dáte, a tak si má to nejde. Škoda. Jo, má to PKT, ale. Můžeme se ho naskočit, ať slyšíte zvuk, ten je fakt pěkný, má je hezky udělaný. V inventáři jsou akorát first aid kity. Nikam se mi nepoletím, jen to nahodím. Ten zvuk mi přijde jako buď z Army 2 nebo Army 1, teďka si fakt nejsem jistý. Ale jako můžeme se poradit. Má tu světlice, jej. Ten zvuk je fakt pěkný. Ale hádám, že se chcete vidět takový ta Gripen, i když je lidi úplně stejně jako vanilácký. Už
můžete vidět, kolik budete pěkný, ale bohužel není animovaný, což je taková smutnější věc na tom. Pozor, ten tajemničko je fakt těžký na ovládání. Je hodně, hodně těžký. Fakt je tam cítit ta váha v tom. Takže pozor na ten letadla. Ne bombardéry. Letadla. Nevím si. Šik. Ne, jak si sajíčka. Tak. Vemme si šikrou proti sobě. Hamada. Zpátky gripe, no, kterým jaksi. Nechce fungovat zvuk, to je divný. Super se dnesky fakt nalatí. Už to jde. Jsem trošku vystrašil. Aj, ona mě vlastně po mně nepůjde. Já jsem civil. To je jedno, tak se aspoň uvidíte, jak fungují rakety. Já je použijem tabulátorové míření. No, ještě krát tady bude dělat volovinky, bude prostě dělat kroužky. Teďka to bylo hodně, ale za to se mluvám. A kam mají máme? Gun bych je to nedal, ale měl jsem si zít raketu, ty radarovky. Mrcha je ode mě 2 km. Fox 2. Šikr dal ten Mach 1. Tady letíme mi, to bude pěkný záběr. Je to zásah, jo. To tam vyrazil. No. A tohle by byla česká armáda. Přejdeme k dalšímu modu. Tak, dalším modem tu máme mapu Austrálie. Nádherná mapa, která je na workshopu už je strašně, ale strašně moc dlouhou dobu. A za mě musím říct, je to nádherný. Je to opravdu nádherná mapa. Fakt s krásnými, ale opravdu krásnými prvky. Třeba tam můžete najít slavnou horu, já teďka vypadlo jméno, protože já si v Austrálii moc nevyznám, ale ta mapa má 80x80 km, což je nádherný. Přiletět to letadlem, třeba řeknu s Gripenem, jak tady lítám, tak to trvá krásných 5 minut až 10, záleží jak letíte rychlosti. Pokud bych chtěl letět třeba, já nevím, Antonovem 2 z CUP modu, tak poletím klidně i hodinu, protože ta letadlo lítá víc než 150 na letí. Samozřejmě mapu najdete v popisku videa, bohužel tohle video je trošku kratší, nebo tahle část, ale za to může celá arma, protože mi krašla během nahrávání.
Hello there, tady Hercelor, a přesunuli jsme se z Austrálie na takový skvělý ostrov, který vám musím doporučit. Teďka je fakt jeden z nejvíce budebetelných a vítěmů na workshopu. Ale taková slast pro hraní. Trošku si to hlenou, kvůli video byste měli maximální framey. Tak, 60. Vy to sice uvidíte nějakých 30, protože jsem to loknul. Ale tahle mapa se jmenuje Kirmot, Kirmot. A je fakt velká a fakt pěkný, je ne, kanadský lísoček. Takže, hlavně na tady ty mapy je letiště. Jedno z ně. A druhé je takové malé kšuntovské. To bylo. Tady. Ej, ale tady je pěkný fotbočko. O, to ani jsem nevěděl. Jo, tahle mapa je taková zajímavá. Není tady žádné město. Jsou tady spíš základny. Ono to má být Norska. Cvičinová oblast. Tady Port Sopr. Prostě přístav. Krásný. Tady další fabko. Malinkatý. Tady je radarová základna. Tady něco. Nevím. Je tady fakt pěkná silnice. Nádherná. Úplně pěkná. No, ani nádherná, ale pěkná. Ale kvůli tady tomu jsme tady nejsme. Jsme tady uposledně v části, jak jsem říkal, že tady mám ten Altis. Home life balíček, no, tak jdeme na ně. Ne, samozřejmě, že jo. Trošku se omluvám za zaseky, jsme tady editoru, nejsme přes Zeus, takže. Já to tady vyskládám, takže si ukážu třeba letadla. Máme tady jako první Learjet 45, který můžeme znát z GTA 5 jako Luxor, ale to není to všechno. On tohle je skutečně z GTA 5 model. To jenom poznáte podle toho odflagnutého kokpitu od Rockstaru. A interiéru, kde bohužel chybí víno, anebo šampaňský. Tohle Luxor, tady máme, no tomu nebudu říkat Luxor, ale Luxor prostě. Máme ještě ve vládní variantě, ale je to francouzský mod. Máme tady Eurocopter 635, pardon. Tady je záchranářská, policejní a ještě tady záchranářská normální verze. Vaň Little Bear civilní, opravářský, nechápu proč, policejní a balón. Tady je takový na hovno, takový vtipně na hovno detailný. Já tady nebudu ukazovat všechno, nebo spíš nevyzkouším ještě dneska všechno. To fakt projedeme rychle, protože toho je hrozně moc, fakt nebruču. Jsou tady krásné lodě. Ano, samozřejmě jsou pěkné nabitky, ale nikomu to neříkejte. Potom jsou tady auto, jako auta. Tady jsou vládní, jakoby vládní tajný. Mají hezký modely, hodně hezký modely. Škoda Kodiak. Potom jsou tady opravářský. Ford F-150. F-150 Raptora, odtahovka Mane, která fakt funguje, Mercedes Sprinter, eventový je tady Bugina, krásná Bugina mimochodem, a Insurgent, hádejte odkaď. Protože ve skutečnosti se tohle auto jmenuje se to, mám pocit, že Bear, ale teďka se nejsem na soubrací, policejní Alfa Romeo Giulia, jsou spíš speciálních jednotek, Alpine R110, Dacia Roadster, Ford Everest, Raptor policejní Taurus, GIGN a GIGN v černý, poslední Grand Cherokee. Potom ještě tady z GTA 5 ukradený svatácký ten. Jestli tady není ještě nějaký nápis LS, třeba je na tom, tom Luxoru, což je nehorazně série, to vám to můžu ukázat. Na ocasu ještě tady poznávačka Los Santos Alfa Giulia 89. Ano, tohle je Los Santos znak. Nechápu, proč má teda český lva. Ale dobře. Tady jsou vládní auta, zprávy, vole, a můj boh. Motorky, je tady to fakt hodně. Požární, lehký, Chester, Raptor,
maňák, sanitka, tady stojí na vosna světla, kryjak. A teďka tady máte miliard aut. Opravdu fakt hodně. Seba, jsem tady viděl něco pěkného. MCTC, závodňáček starý, hezky. Promilovníky. Toho. Jaké mi vypadlo auto? Promilovníky Skylineu. Tady bohužel je ten GTR, není tady Skyline. Ale tady 370Z. Hezky nejsem. Bohužel všechno je v černý barvě, tady mi to nejde připravit. Bohu krásný, Land Cruiser, hodně pěkný. Tady jsou lodě, kde máte motorový čln vanělácký. Rybářský čln, ukradený z COPčka. Čln. Čln. Vanělácký skuter. Vanělácká reskinovaná loď. A jak to za San Andreas? Pokud nechápete, jak to za San Andreas, to je módovaná jachta. Tak, head up. Něco na dřevo. Vysokozničný vazík. Ten, head up, hodně pěkný. Něco ukradený z Farmingu a je to New Hollander CR1090 a je to z Farmingu, mám pocit 17. To jsou ti ze všech, protože to je stejná hra. Jo, je to vykradený z Farmingu. Já o tom nebudu si nic říkat. To stejný teletraktor. Pardon, šikdevka. Ne, tohle z Farmingu není, ten má svůj hezký interiéry. Jo, protože proč sakra ne. Teďka tady máme nějaký volovinky. Jo, taháče. Táče přívězy pro různé, auta Mercedes, máme Iveku. Můžeme rovnou vyzkoušet, tady je třeba 300 hrávku pro Mercedes, tady pro Iveko, což je tady to zadu, máme, ne, 300 hrávku už máme, tak si dáme násypku a tady dáme pro Mercedes, packu, tak. A ještě si rovnou skočíme do Arsenalu potom a ukážeme si, co tady hra přidává. Přidává to taky nový herní charaktery a to jsou ženský. Ano, females. Proč? Protože proč sakra nemít stripterky v farmě? Teda co? Jak můžete vidět, má to i nový načítání, který se mi hodně líbí. Jak vidíte, fakt je to modpack Home Life of This. Není to kompletní, já mám všechno do popisku videa. V podstatě ten Home Life je, pokud se vám nechce stavat různý mody na RPčko, tak si stáhněte tohleto, má to 2 giga. A když se stáhli všechny ostatní mody, tak budete mít stav tak 30. Protože ten mod je fakt jako dobře zpracovaný, takže. A mě to nedal Zeus, pustí. Tak. Teďka nemám tam samolý obs. Tak, takhle. Takže, zkusíme si to. Mercedes k Mercedesu, tak. Rovnou zkusíme. Většina vozidel má nastupovací animace. Aha, tak ne. Vykrvený klakson z Eurotrucku. Vykrvený zvuk z Eurotrucku. Já nevím, jak to hezky. Ale měl by se to dát. Ale ne. Ale ne. Můžete mi to vysvětlit? No, to je funguje. To exploduje. To exploduje. Ta verba. Dobře, koukám, že... Náklad nějaký? Jak si? Ježišmarja, trošku, malinko, problémový. Já jsem neviditelný, a bože.
Fuck you. They're promoted, debil. Oh, what the fuck? What the fuck's on it, are you talking? What are those? Rovný, dobrý. Tak jsem zpět. Ne, při věci jsou začarovaný. Dobrý. Z toho se vyvarujem. Doslova. Jde mezi zvolání a likutře. Vážně cíle, cíle, cíle. Zkusíme si hráb. Zkusíme si tohleto. A zkusíme si tohleto. Mě si chytíte? No to je hra, ale... Oh, come on. Red back. Ha! No to nefunguje. A teďka mi řekněte, bude fungovat kombajn? Ježišmarja, ono se něco jebe. Aha. Ježišmarja. La coupe, hello, yeah. Kdybych uměl francouzsky, tak to snad bude fungovat. To jsem zkoušel traktora, to bude fungovat normálně úplně. Intvek. Nehe, pryč od toho. Otázka, budeš bouchat? Co něco. Dobrý, takže. Jaká jdem do toho konečně do toho rezervu. Takže, jak poznáte? Ano, přidám tady tohleto. Jak potřebujete tenhle mod? Ne podle kytary. Ne podle tohohle. No ale podle buď takhle pucle. A nebo když půjdete do outfitu. Pozor na to. To poznáte podle tohohle růžovýho. Takže, bože, dámský. Dámský. Ne, to je uchylný. To je hodně uchylný. O bože, o bože. Ne YouTube. Co boha. Ty věci jsou strašný pro ty ženský třeba. Můžete se ta hlava se normálně změní, nebude to takhle creepy. Tak, chtěl jsem říct štětka. Female, hledáme. Už to tady má asi jenom jeden ksicht tady. O bože. 6 manuální zabrak, že jo, nezi. Zrtaní zabrací, ne. Koloni, to asi ne. Steve. Bože. Aaaa, to je strašné. Tak bo. Zabijte. A, máme. Štětka, štětka, štětka. A nejme štětka. Dobře, ty jsi dobrá. OK. Ne, ne. Bože. Ne, to říkat nebudu. Pardon.
Teď stříhne, teda co? Jak jsem zahrát taky teda aspoň. Ona to má ještě policejní trička. Já tím zahraním na kytaru ukonču dnešní epizodu Arma Top Gearu. Díky, že jste sledovali a uvidíme se u další produkce. Viděli jste video od kanálu Dámehru.cz? Pro podporu videa stiskněte tlačítko odběru. Můžete taktéž napsat komentář. Či dostavit se na náš Discord. Jsme rádi za každou podporu.